se mohl dívat vzhůru, tak musím být ochoten akceptovat i nestandardní, netradiční myšlenky, nápady, začíná řešení. to fakt tím myšlením. Nejlepší fakt bylo jako se vzdát, úplně ano. tu situaci prostě kapitulovat a udělat to úplně netradičním způsobem. Holčina měla nachystaný strach z něčeho. Říká to jasně, to je první věc, která mě tíží. Ale objevila se tam vina, pocit viny. Ten program zahodíme, že už jsme ho absolvovali, tu zkoušku, anebo si ho převedeme dál. Já v tom zpomalením si mohu všimnout nějakých věcí, které by mě v důsledku třeba držely za nohu, nebo mě dokonce podřezali krk. Za mě je úplně jedno, jestli má někdo vizi, že příští rok běhne maraton, anebo jestli má někdo vizi, že si založí ovocný sad. Jo? Je to šťastná myšlenka, která vím, že kultivuji sama sebe, že mne posouvá, chodí, tady kočka, odchází kočka. Dámy a pánové, jsme tu zas a jsme vzhůru. Kaž, promneme si ospalky, vzhůr, dobrý? Dobrý. Tak jdeme na to. Tak co dnes? Mně napadá jedno hodně dobré téma, jak být vzhůru dlouhodobě a jak se možná připravit, já mám vždycky rád. Jsi rád připraven. Ano, jsem rád, že kdo je připraven. Není překvapen. Není překvapen a hlavně je v klidu. A aby jsme byli v klidu a připraveni na příští rok, tak řada z vás si dělá různé vize a plány a nenechává to na poslední chvíli, takže začínají už v září, aby už v listopadu to měli hotové a na Vánoce měli klid. A mají nějaké, někdo tomu říká předsevzetí nebo vize. Aby jsme se vlastně bavili a nedávno ty jsi měla i seminář na to téma, že aby člověk mohl tam dát to hezké a ty hezké plány, tak první musí odhodit to těžké. A měla parádní přirovnání k tomu, že to je, když chce vzlétnout horkovzdušný balón, tak aby mohl vzlétnout, tak musíme odhodit nějakou zátěž. Tak jestli bys na to mohla navázat, kdybychom si chtěli každý z nás popracovat tímto způsobem, jak na to jít. Ještě mě napadlo, ty jsi řekl, že já prostě nemůžu, já když tam cítím něco, já to k tomu musím dát. Řekl, kdo je připraven, není překvapen. No, já jsem ten dovětek dala já. Je pecka být parádně připraven. Je dobré i pecka být předpřipraven. Když je fyzické tělo, že svalové hmoty víc a je předimenzovaná, tak tě hned tak něco neskolí. A jakákoliv nosnost, že je to předimenzované, tak to prostě unese víc, že tam ten... Náročnější situace. Má tam toho fóra, jo, jako to beru, OK. Ale už několik let jeden z takových výukových programů vesmíru je, že my jsme třeba jako parádně připraveni a stejně vlastně zkoušky posledních let jsou o tom, že mi někdo do toho hodí vidle a já jsem schopná reagovat vlastně přesně ale na to, co v tu danou chvíli se děje bez ohledu na svoji přípravu. Já vycházím z té přípravy, což by ale nemělo znamenat, že dál nejsem otevřena případně jiným možnostem, jak reagovat, jak je k tomu zaujmout stanovisko. Jak se tomu říká v biznise? Ne. Že nemáš jeden plán, ale máš takzvanou metastrategii, která zahrnuje vlastně všechny možné scénáře, které se mohou odehrát. Ale jak říkáš, někdy se stane, že ten vesmír vymyslí scénář, který tam nebyl a musíme umět improvizovat a zvládnout to. Ježiš, to já miluji. Nějaká firma může mít třeba metastrategii a 5 scénářů. A já mám pocit, že letos je to úplně bořič metastrategii, že ten vesmír vymyslel v mnoha ohledech věcí, že nejlepší fakt bylo jako se vzdát, úplně tu situaci prostě kapitulovat a udělat to úplně netradičním způsobem. To jsou příběhy přátel, známých, fakt lidé, co za mnou chodí. To je nádherné. Prostě jsme měli nějaké vize, nějakou přípravu, nějakou představu a prostě energie tohohle roku, já ti to rozmetám. Zlobíš se? Rozmetám ti to znova. Budeš v opozici, o to tížej k tomu půjdeš. Uvolníš se, projdeš procesem, že to člověk napřed rozdýchá, pak to přijme, pak to pojmenuje. Pak teprve to mohu odložit a zvolit třeba jiný plán, vytvořit nový. Já mám pocit, že tento rok se učíme být mistry v tom, že ano, něco vystavíme, ono to přijde, pak je nám to rozmetáno a my znova jak ti mravenečci a šup do toho a lup to boty a zareaguju jinak. Neměla jsem to vymyšlené, nebylo to v mé metastrategii, nevadí. Vede mě to naopak ještě k daleko hlubšímu poznání sebe sama. K tomu, že daleko víc musím využít
svých dovedností a to, co bych si před rokem, před 2 vůbec nedovedla představit, že tím projdu, že to vystavím, že já jako, tak tento rok to přirozeně se po nás chce. A kdo na to tak reaguje, já to vidím, jak ty lidé rostou. Ale to je raketový růst. Proč? No, protože přece pokud zůstanu tam, že před 3 rokama jsem se napučila, protože dvojtečka, a do dneška to napučení je, že já se nemůžu jak ten balón ohlídnout doprava doleva, držím tu jednu lajnu, já neodpustím, já to nepropustím, neodpustím, budu furt napučená jak balón, tak nevymyslím nic lepšího, nevidím ty věci, které chodí okolo. Takže jeden z famózních jokeů tohohle roku od Univerza je, jako nám ty kostičky pořád rozmetávat a my stavíme znova a znova a znova. Ano, vidím lidi, kteří jsou v hluboké depresi, protože přece tohle jsem budovala, takhle jsem si to představovala. Nechci se toho vzdát. Nechci se toho vzdát, jo. Za mě, čím dřív to člověk pustí, čím dřív přestanu lpět na tom, že jediná tato cesta je správně, tak já se odsekávám od daleko famóznější možnosti řešení, které třeba ještě teď nejsem schopna vůbec domyslet a promyslet, ale někde v tom vzduchoprázdnu ono už se ta struktura tvoří, já k ní musím dorůst a jak se k ní dotknu, jak k ní dorostu, ji uchopím a realizuji. Ale pozor, pokud nezískám tu lehkost toho růstu, toho, že vím, že to něčemu slouží, nějakému poznání, to, že mi vzali ty hračky všechny a budu lpět a dupat nožičkou na tom pískovišti, že jsem přišla o hračky a budu si stěžovat na lampárně. A tak už jenom 3 metry nad pískovištěm se vznáší famózní struktura úplně nového života, příležitostí a já nevím čeho. Ale já tu hlavu dolů a budu dupat ustekaně. Nepřijdu na to. Nevyužiju nejfamóznější záležitost tohoto roku, a to jsou prostě nové myšlenkové vzorce, které povedou k novým strukturám a novému životu. Abych se mohl dívat vzhůru, tak musím být ochoten akceptovat i nestandardní, netradiční myšlenky, nápady, Začíná řešení. to fakt tím myšlením. Začíná. A teď plynule můžeme navázat. Jak jsi zmínil na začátku, jo, a tam na tom se horkovzdušný balón. A to je to, že někdy my jsme vlastně, já chci vzlétnout, já pro to udělám maximum. Já prostě přijdu, mám nachystaný ten horkovzdušný balón, on je nafouknutý, je luxusní, je to poslední model, jo. Přijdu do toho geniálního, poslední model, to nebude proutěný, to bude nějaký letecký hliník, karbonový, vystužený. Přijdu dokonale zamknu, tak šup, jedem. Nic. Co je? Proč to nejde? Jo? Vy jste slyšeli divné zvuky, chodí tady kočka. Chodí tady kočka, odchází kočka. No a teď, my máme nachystané, většinou člověk, čím je více strukturovaný, tak má nachystáno, co teda z toho koše vyhodím ven, abych odlehčil a získal tu váhu, odlehčil a mohl vzlétnout. A teď paradoxně nám se ukázalo, my jsme pracovali přes meditaci, tady s tímhletím tématem, a hodně lidí zmiňovalo, že to, co měli nachystáno, se tam ale vůbec neobjevovalo v tom koši. Jako hlavou, co nachystali? Tak, co nachystali hlavou, analýzou, protože v té meditaci šlo zadání, jako co první se ocitne před naším zrakem v tom koši. A tam byl vždycky nápis a byly tam úplně jiné věci. Jaké? No, které jsme dobře ve svém podvědomí uschovali a nejsme si jich vědomi. Příklady nějaké? Třeba příklad, jedna holčina měla nachystaný strach z něčeho. Říká, to jasně, to je první věc, která mě tíží. Ale objevila se tam vina, pocit viny. A bylo já? To není můj případ. A najednou někde v tom podvědomí, vlastně jak to vyplynulo na povrch, ona je úžasná, ona si s tím fantasticky popracuje. A pokud tohle, což se potom ukázalo v té meditaci, že ona byla ochotna to vyhodit, a najednou raketovou rychlostí se posunula do úplně jiných sfér. Já si myslím, že pak teprve došlo na ten strach. Ale u ní, neříkám, že u všech, každý tam máme svůj osobní arzenál tíhy, které jsme si více či méně vědomi, která nás drží od toho letu. Protože to tíha, tak to tělo automaticky to skovává do toho podvědomí. Ano, ukládáme to, zadupáváme to, protože je nám to asi nepříjemné, dlouhodobé nebo nevědomé, nebo vědomně neřešené, ale když půjdeme po tom principu, dobře se právě pracuje v hladině alfa, když do toho tak moc netaháme, když se odpojíme tou analogií a prostě těma informacemi, těmi daty vědomými a opravdu necháváme ty věci vyplouvat a třeba takhle je odhazovat, odkládat.
výše, do které ten balón náš osobní může vzlétnout, až do určitého stupně, že jsme odhazovali v té meditaci ty zátěže a najednou jsme byli v zářivém bílém prostoru, kde najednou jsme mohli realizovat vlastně cokoliv, protože v tom od určitého úrovně toho prostoru je neomezený potenciál hojnosti v té realizaci. Ale... A to už malinko předbíháš. Toto třeba bude dobré, mám pozvaného do podcastu Honzu Raka, který je úžasný vědec a odborník na tohle téma, takže tomu se pověnujeme tam. To je pecka. Zůstaň u toho praktického příkladu, výborně. Jsme v tom balónu. Jdeme opravdu prakticky po podzimní rovnodennosti, už se vlastně zakončuje se léto, otevírá se podzim, prošli jsme nějakou vděčností za sklizeň, za to, co jsme prožili, zvědomili jsme si, co jsme prožili a začíná takové zvláštní období, kdy dny se zkracují, my máme víc prostoru být uvnitř, jak uvnitř, tak tady uvnitř, sami se sebou a přirozeně ta poslední část roku by mohla sloužit k tomu, a tento rok obzvláště, že se zakončuje nejenom rok 2025, ale celý 9letý cyklus. Prosím, zkuste se podívat do vašich životů podle fotek, podle čehokoliv. Co jste dělali v roce 2016? Co bylo tématem? Co se tam prolínalo? A nebo i předchozí 9letý cyklus. A nebo 27, a nebo 98. Prostě je to úžasná věc, když si propojíte, že jste někde ve firmě 18 let a tento rok jdete nebo nějaké vztahy, místa, kde jste, určité typy nemocí, typy hojnosti, zakázek, kontaktů, najdete takové souvislosti. My jsme, už říkám, mluvím vy, protože my jsme si tím už vědomě prošli. Byla i spousta překvapení, přiznám se, velká. My máme tendence vytěsňovat, je to 9 let. Ale zkusme, takže se tento rok zakončí. Spousta věcí se vlastně vrátí, aby už... V nějaké jiné podobě. Aby jsme mohli to... Aby se připomněla. Počkej, teď jenom jestli to správně řeknu. Aby jsme si je připomněli a buď už ten program zahodíme, že už jsme ho absolvovali, tu zkoušku, anebo si ho převedeme dál. Tak, je to jak v tom účetnictví. Buď to skartujeme, uzavřeme, protože víme, že to už jsme parádně prostě prošli nějaký výukový proces, už to nepatří do mého života, děkuji. Nebo to převádím vědomě do dalšího 9letého období. To znamená do příštího roku a dalších 9 let, že příští rok budou nové začátky a start. A teď je přesně ten nejzazší okamžik, kdy máme dostatečné množství času, několik měsíců na to, fakt se ještě vrátit k tomuto roku, k minulým 9 letem, vlastně projít celý ten cyklus těch 9 let, případně se podívat na rok 27, případně 98 a tak dál a tak dál. A vlastně měli bychom vidět, jak se pohybujeme přirozeně po spirále vzhůru, jak jsme vědomější, tvořivější, zdravější, poučitelnější. Já nevím, jak to převést do lidského jazyka, je to jedno, ale rozhodně stojí to za to si udělat čas, prostor sám se sebou a udělat si nějakou zvláštní rekapitulaci, introspekci toho, jak to vnímám a opravdu si to udělat jak v tom účetnictví, co teda ještě v tom životě s kým, s čím se chci potkávat. Je dobré teď uzavírat, pak budeme otevírat. Ale co není uzavřeno, uzavřené staré bolesti jsou, když to někde ještě furt hnisá, není to uzdravené, není to uzdravené. Takže první bych opravdu vyhazovala ty zátěže, ty nevyhovující věci, do uzavírané věci a záležitosti, což se teď na rok opravdu mnoha lidem takhle děje. Zvědomila si to, podívala se třeba, jestli ještě náhodou za těch 9 let nemám nějaký restík, který by se potom, nedej bože, mohl vyloupnout jako nedořešený a už by mi to třeba vůbec nevyhovovalo, kdežto teď třeba mám ve své moci se tím aktivně zabývat a pořešit to. Takže toto období fakt slouží ke sklidnění, zdánlivému zpomalení, což v konečném důsledku bude obrovský nárůst rychlosti, když teď zpomalím. Když teď zpomalím, další 9 roků můžu maximálně zrychlit. Toto je alfa omega, platí to jak do vztahu, tak pro biznis. Já vím, že třeba tím zpomalením zdánlivým, že se zastavím. Moment, biznis řeším já. Promiň, ale já to vnímám, tak já to lajsky řeknu, můžu to říct jako like? Dobře, já tě zkontroluju. Výborně, tak já to jako totální broiler like řeknu. Zdánlivě v tom biznise zpomalím, to znamená, nebudu vytvářet žádnou hodnotu a nikam to posouvat, jo? Ale já si zvědomím nějaké kroky, které mě dovedly sem, do tohoto bodu. Dokážu vyselektovat, které kroky byly prostě plané, málo účinné, efektivním to, dám to do nějakého výcucu, nějaké esence, něčeho, co mi fungovalo.
Já jsem like, já si můžu dovolit to říkat takhle laicky a prostě nevědomě. A byť nevytvářím a neposouvám, byť možná už je tam takový ten vnitřní, už mám nastartováno, pojďme tvořit, pojďme to už budovat, jdeme to do té struktury a už hurá, do toho biznis jedem, tak to zpomalení já tím v důsledku zrychlím. Proč? Já v tom zpomalením si mohu všimnout nějakých věcí, které by mě v důsledku třeba držely za nohu, nebo mě dokonce podřezali krk. Když jedu rychle a sprintuju, nevidím všechno okolo. Když člověk jede na... Říkáš to správně. Dává to smysl v tom biznise? Nevím, ale cítím to tak. Když to řeknu úplně konkrétně, na příkladu, že třeba chci ve firmě nebo u sebe zlepšit marketing a obchod, tak kdybych byl v tom rozjetém vlaku, tak teď si řeknu, musím mít nové logo, zadám, nové webovky zadám. A nebo si do konce roku udělám zpomalení, první se zamyslím nad tím, co mi fungovalo v minulosti, jakou strategii bych chtěl udělat a tyhle všechny věci budu realizovat až potom, až si zjistím, co ti moji zákazníci vlastně chtějí. Co mě definuje vlastně díky tomu. Jaké hodnoty a podobně. Jo. Takže teďka je vlastně ideální období na to, abych si já zvědomil opravdu ty velké strategické věci a do těch řezatý úkoly, dělat ty věci, to bych si nechal až na potom. Až na ten příští rok. No. A zase mě fascinuje, jak vlastně to vnímání, odkud já se na to dívám, jak je s tím způsobem fakt shodné i s tím tvým úhlem vnímání, protože já tomu biznisu absolutně nerozumím, ale intuitivně ty věci vlastně vnímám, ty principy jsou vlastně shodné, v mnoha ohledech se ty principy potkávají. Jo? Ne, je to úplně stejné, na tom to není žádná raketová věda. A já bych se zaměřil na to, protože když si někdo bude dělat, teďka opravdu budu konkrétní, když si dělám svoji osobní rekapitulaci, jednak tohoto roku, posledních 9 let, po případě 18, a budu si dělat nějaké plány na rok příští, nebo na nějakou další 5letku, 9letku, tak já bych doporučoval, protože spousta lidí mě řekne, já nevím, jak na to jít. A je to moc obecné a je to těžké uchopit, tak já vždycky říkám, představte si to jako štangli salámu a je potřeba ten salám, ten nesníte jedním soustem, prostě nakouskovat, naporcovat na ty jednotlivé plátky. A jeden plátek může být, ty jsi to naznačila, zaměřím se jenom na vztahy. Moje vztahy osobní, pracovní za poslední rok, za posledních 9 let. Kdo mi stál na blízku, kdo mě vždycky podporoval, s kým mě je dobře. Jaké vztahy, s kým konkrétně si udějte seznam. Já vždycky říkám top 8 lidí, kteří vám jsou nejblíže, to jsou takoví ti, kterým můžete zavolat v noci ve 3 ráno a přijedou vám pomoci. Jo, prostě dát si tam ten seznam jako na příští rok a další, jako s kým ten vztah chci kultivovat, kdo opravdu s kým mě je dobře. Další pláteček může být finance. Zase zhodnotit, jak to bylo, jak to je doposud, jaké mám plány, co bych chtěl dosáhnout, jak toho dosáhnu. Nedělat konkrétní strategii, nebyt moc analytičtí, ale jak se chci v této složce, v této části cítit. Tu hojnost, jakou tam chci mít. A fakt si jako pusté myšlenky na špacír. Další my totiž někdy zabředáváme do velkého detailu. A často se děje to, že my uvízneme na jedné jediné záležitosti, na jedné jediné výseči toho svého života. Řekneme, no to nejde, abych vydělal tady milion, prostě tímto projektem to nejde. Nebo abych se uzdravil, abych byl absolutně zdravý. To je další pláteček, to je další životní, možná to dojeďme. Dobře, dojeďme to. Další část jsou zdraví, kondice a sport. Určitě. Jo? Tak zase chci si představit, že uběhnu příští rok maraton, jo, tak v nějakém takovém stavu, nebo že bez zadýchání vyjdu tady ten velký kopec. Jo, prostě takhle si to udělat si nějakou vizi. A další životní oblast, nebál bych se toho, jsou klidně emoce. Co prožívám, co jsem prožíval v životě, co chci prožívat. Svoboda, hojnost, radost, prostě to. Víš, to mě často, když pracuji s lidma, nezajímají to pojmenování. Já nevím, člověk někam chce jet na nějaké místo a nazve to místo, to je jedno, třeba Chorvatsko, to je úplně šumák, jo. A mě zajímají ale vždycky emoce, které má člověk spojený s tím místem, s tím člověkem,
s tím typem práce, s tím typem činnosti. Za mě je úplně jedno, jestli má někdo vizi, že příští rok běhne maraton, anebo jestli má někdo vizi, že si založí ovocný sad. Jo? Je to šťastná myšlenka, která vím, že kultivuji sama sebe, že mne posouvá v tom. A zároveň ty tou myšlenkou, když není konkrétní, nedáváš podmínku tomu vesmíru, jak se to má stát. Jak se to má projevit. Ale necháš se příjemně překvapit. Ano, dobrá poznámka. Já mám právě ráda, když jdu u sebe přes ty pocity, protože samozřejmě, že jsem v životě logicky prošla, že vždycky jsem sportovala, tak jsem tam měla i ty výkonnostní cíle. A trvalo mi dost mnoho let, než jsem pochopila, že nejde o ty cíle, o ta čísla, já nevím co, ale že jde o pocit, který mám spojený s tím, že se cítím hezky, dosažení toho nějaké té mety. Jo? A je dobré si pracovat právě s těmi pocity, protože spousta lidí, nevědomky, drží roky a roky čísla a výkonnost, vůbec si nevšimnou, že už dávno nemají ty stejné pocity, nedostávají s tím stejným číslem nebo dokonce vyšším a lepším umístěním a mají pocity, jaké na začátku měli s daleko horším výkonem. Proto si myslím, že fakt ty pocity, ty naše lidské emoce, to, jak se cítím, mě nikdy nezajímalo, jaké mělo dítě ve škole známky. Jasně, že zajímalo. Ale já jsem se vždycky ptala, jak se cítil, jak se cítíš, jak se chceš cítit. Jo? Protože jdeme za tím pocitem. Jak se chci cítit a jak se nechci cítit. Jo? Takže toto třeba mě moc pomohlo, že jsem se odpoutala od nějakých vyloženě výkonů a šla přes ty pocity. A proto už vím, že nelpím na jednom jediném sportě, na jedné jediné myšlence, na jednom jediném, já nevím čem, ale že fakt potřebuju se cítit hezky sama se sebou. Já si myslím, že kdybychom o tom tématu, jak si zpracovat kvalitní vizi, mohli mluvit tak 3 hodiny. To je týden. Máme natočené nějaké věci k tomu, máme nějaké materiály a každý rok vydávám i normální dokument, PDF, kde jsou ty otázky, že si to člověk může doplňovat. Že to super, nám napište, toto je hodně dobrý. Kdyby vás tohle zajímalo, chtěli byste si popracovat na svoji vizi, tak nám napište zprávu a nějak se domluvíme. Určitě. A nebo vy jste takzvaní héráci, tak héráci to budou mít... Ne, toto je individuálně, toto si musí totiž člověk... Ne, já prosím za naše héráky, aby jsem tam taky dal to PDF. Dostanou generické obecné, ale kdo chce speciální péči, jo, tak se musí ozvat, musí chtít dobře. pracovat. A obětovat tomu ten čas. To jenom, aby héráci viděli, jak za ně lobuju, jo? Jako ano, to je v pořádku, ne? Jo. Nemůžeme je nazývat nějak jinak? Takže pojďme rekapitulovat. Já už nevím, o čem jsme mluvili. Začali jsme balónem. Začali jsme balónem, jo, dobře, rekapitulace. Za mě rekapitulace z mé strany by mohla znít způsobem. Jsme v části roku, která je naprosto ideální k tomu se zastavit, uvařit si dobrý čaj, dobré kafe, sednout si s noušnem nebo s papírem a tužkou nebo s pastelkama, to je celkem jedno. Projít si zpětně tento rok, jaký byl, jak jsem se cítila, jak jsem se cítila ve zdraví, ve vztazích, v ostatních věcech. A kde jsem překvapila nejvíc sama sebe, zabývat se tím rokem v tom slova smyslu, co už nechci prožívat, co odmítám, co je uzavřené a co si naopak převedu dál. Podívat se zpětně pro jistotu ještě do roku 2016, 2017, jestli to tam bylo, jo? Jestli tam je nějaká paralela, která se mi furt vrací a jak kůni nesou už, bych ji nesla další 9letý cyklus a přitom už ke mně dávno nepatří. Jo? A ten život by měl být po spirále jakožto vývoj. Několikrát jsme zmínili, že je hodně dobré být vybíravý, že to není špatné slovo, které máme zafixováno od dětství, že jsou vybíravá, špatná, já jsem byla vždycky vybíravá v jídle. Že to je fajn, že to je úcta k sobě, respekt vůči sobě, což nás může posunout dál. A pak už nevím. A to byla famózní rekapitulace od mé manželky Denny Zelenka a já nemám co k tomu dodat. Dobře, pane Zelenka. Tak mějte se hezky. Mějte se krásně. Příští týden ve čtvrtek zase na viděnou. Ahoj. Vzhůru.